Dobrý den, dámy a pánové. Dneska tu budeme ukazovat, jak vyloupíme banku v Brookheimu. Takže jo, teď na ten Brookheim musíme ještě najet. Ale jsou na to jenom dva jediné způsoby. A to jsou ty, které asi neznáte. Neznáte. Tak si je půjdeme ukázat. Tak jdem si to teď ukázat. A za tomto, takže jo, banka je první je najít. To je jediná věc, kterou vždycky musíte mít hotovou. Kde je? Jo, tady je ta banka. Tak půjdeme do toho. Takže jo, tady musíte jít sem a vzít si tuto kartu. A jít sem nahoru a takhle se vám otevřou tyto dveře. Ale do trezoru ne. Takže se musíte jít pro bombu. Pro bombu a tady to můžete takhle vykrást. A pak zase tady má odejít. A ukážeme si ještě ten druhý způsob. A ten půjdeme tady za tu banku. A tady se vám to bude otevírat. Takže musíte jít jenom sem. A můžete to jít v klidu. Takhle vykrást. Tak. To bylo snad dobré. Ne? Ukázali jsme si, jak ukrást z banky peníze. To vám vystačí.